Hra Blanche a Marie, jejímž autorem je současný švédský dramatik Per Olof Enquist, přivádí na jeviště jednu z nejslavnějších vědkyň světa, nositelku dvou Nobelových cen, Marii Curie-Sklodowskou. Tato žena se pokusí publiku zprostředkovat lásku k chemii i chemii lásky, přesně tak, jak zní podtitul divadelního představení. Na jevišti se v hlavních rolích představují Marta Bačíková a Kateřina Lidáková, a to pod vedením mladé režisérky Anny Petrželkové. Jde o představení, kde se historické osobnosti, především největší vědátoři minulého století, setkávají za tím účelem, aby vysvětlili, co to je láska, aby zjistili atomovou váhu prvku zvaného láska, co samo o sobě je docela obskurní situace. Nicméně ta hra je, není to žádná komedie, abych tak řekla. Je to hra velmi naléhavá a má velmi krásnou atmosféru. Nezanedbatelnou úlohu hraje ve hře objev rádia, tedy prvku, který v daleké budoucnosti osudově ovlivní lidské životy. Marie se svou asistentkou Blanche snaží vědeckými metodami zjistit podstatu lásky. Z Marie se ale právě kvůli lásce stává společenský štvanec. Je to vlastně o nějaké racionalitě toho člověka a o nějakém vlastně vnímání společnosti, kdy ta společnost vnímala jakoby vědkyni, to znamená, že automaticky si myslí, že ten člověk je chladný, že vlastně nemá žádné emoce, že v podstatě jenom se věnuje té vědě, takže se od ní ani neočekává, že by snad jako mohla milovat. Je nevyzpytatelná a že nikdy nevíte, co v příští vteřině udělá, ale zase je sympatická v tom, že podněcuje okolí a i sebe prostě ke krokům dopředu, no, rozhodně prostě tím, že je hyperaktivní, tak nikdy nezůstane stát na místě a vždycky tu situaci jako rozběhne, rozežene dál. Hra, kterou autor přepracoval podle svého dřívějšího románu, staví částečně na historických faktech. Část je ale samozřejmě autorskou fikcí. Nakolik se divadelníkům podaří odpovědět na základní otázku o podstatě lásky, můžete ve Studiu Z posoudit sami. Každopádně už kvůli scénografii toto představení stojí za vidění. Ta atmosféra té hry je obestřena tajemstvím. My jsme dávali velký důraz na výtvarnou složku. Výpravu dělala Hanka Holcmanová a myslím, že je úplně uchvatná a celkově ta inscenace je obrovským vizuálním zážitkem.